Už jedou, Šárka už jede. My jsme si to dali dneska znova. Ahoj, tady Petr, Jaru a Šárka. A pro velký úspěch jsme se to dneska dali ještě jednou. Takže my už máme s Mangouškem jedno kolo odběhlý. A teď jede Šárka. Pojď. Že tak krásně. Do toho, do toho, do toho, do toho! Uběhli jsme na vás! Šárka mizí v západu slunce. Dámy a pánové, stalo se něco nevídaného! Uběhli jsme na vás! Na tuto chvíli! Na tuto chvíli! Korvínku, ty jsi byl tak šikovný! Mangoušku, ty taky! My už máme jednou za sebou kolo. Tak jo, pojďme chodit. Jo. Tak, tady máme vyšší skok, který jsme minule skákali nahoru. Tak Korvínek má po výkonu a Jaru s Mangouškem se rozhodli, že budou taky si hezky skočit. Bereme to dneska ze spodu, protože je to hodně rozměklý, ale dáme to. Hezky stůj, Korvínku, ať máme pěkný záběr na Mangouška, ano. Hezky stůj a dívej se, jak bude Mango skákat. Tak stůj a dívej se. Pojď. Krásný. Dobře, to je ono. To bylo lepší. Tuj, Mangoušku, tuj. Tak jdeme se dívat na Korvínka. Jak hezky chodí slalom mezi stromečkama. Tak, pěkné. To máme pod svalu pěkně. Koníčky trošku nahýbat. Ještě nás čeká cesta dolů. Kusem svalem, tak je trošku obohýbáme. Vlastně nevím, co je větší dřina. Ano, Mango taky neví, říkal. Jako jestli cval nebo ohýbání. Ano. No, taky prej Mango neví, říká. No, tak pojď za ním a nevstekej se. Pojď, budeme je sledovat. Když teda nechceš stát. Pojď. Tak. Tak a teď zahrajeme mi vás. Asi ne. Ale jo. Ale jo. Korvínek si odpočíne. Vidíš to? Co zavinil? A čup. A vzhůru? Vzhůru na slalom. Korvínek si odfrkne. Mudlá si na pány. Tak,
občas, když takhle jezdíme na koni, tak trpíme samomluvou. Ale trpíme samomluvou, protože si připomínáme všechno, co nám říká trenér. Zabrat kyčlí, ramena, na vnější otěží. A prostě všechny ty povely si pořád opakujeme dokola, aby jsme si je správně zafixovali a dostali koníka. Ano, to je to těžší, že to tady na rovině není, ale je to těžší pro koně. Oni se musí hodně soustředit, protože jim to různě ujíždí, šlapou na větve a vše možný. Takže Korvínek teďka odpočívá a cvičí mangoušek. Jdeme za ním. Tak. Pěkně napřilnutí, krásný. No nádhera. A takhle jsme pěkně sklidnili vlastně koně ze svalového ruchu, že nám stojí. A. O, pěkně. Tak já myslím, že trenéři by z nás měli radost. Asi jo. Tak jo. Pochválili jsme se, ale je to pochvala i koním. Já si ale budem cvávat. No jo, už cváváme. A je ta nahoře. Tak Jaru, je tak unavená, že už nenašla, kde se spouští video. A já jsem tak unavená, že se radši opírám o zeď. Takže takový je náš dnešní závěr. Ano, Václav minule říkal, že jsme video minulý odflákli, pač tam nebyl, myslím, ani závěr, ani úvod, tak teď to máte se závěrem, abyste řekli, že jsme to odflákli. Tak jeli jsme stejnou trasu, jak minule. Skákali jsme jak minule, akorát nám jeden skok uřízli, že? Odvezli. Ano, to nás klamali, jsme tak hezky najížděli a říkám, pojď, teď to bude. A říkám, a nic. Takže nechali jsme teďka koníčky popást, dali jsme si dneska skok, který jsme skákali dneska nahoru, ten poslední, tak jsme dali včera dolů, teda Šárka dolů, já jsem ho vyhla. Ale dneska jsme ho hezky dali opakovaně, co jste viděli už vlastně na videu. Dvakrát, no. A ještě nevíme, jestli tam dáme ten svalovej, ale a se ještě uvidí. Takže takhle vypadáme po naší výšce. Ale máme nějaký dobrutky, ne? Máme. Šárka má něco. A my nakrmíme koně, nakrmíme sebe, pak ještě musíme nainhalovat manga a naplnit mu krmelec. Což Šárka nechtěla slyšet. No, tak nebylo to úplně to, na co bych se těšila, ale asi jsem s tím počítala. Ale zase jsme se vrátili poměrně za světla. Tak jo, tak my nebudeme prodlužovat video tříminutové s tříminutovým povídáním. A rozloučíme se, takže mějte se krásně. Petr, Jaru, Šárka. Ahoj! Ahoj!